to vezmete tak v policejní osa. Máte asi munition box někdo, co? No. Ale tady je, vole. To jo, ale ten ti nedá tolik. A nedá ti do zbraní. A dobrý, tady se ještě něco nešlo, tady do celen když ta. Dokonce už mám úplně tak paráda. Zavřeli jste dole dveře? Já ne. Já to udělám. Hele, tady je, tady. Tady vyběhne. Jsou tam, ještě je tam jeden, ne. Pojď dolů, můžeš dolů? Jo. Jdu sem. To byl já. Tak radši kryjte ten žebřík, oni to můžou vzít po žebříku nahoru a že by to pak vzali. Jo, už je tady. Další. Ne, ne. Teď jo. Sere. Sere, hoši. Ale mám na vykoupení. Vyběžel odpěr. Prosím, tak. Sorry, jsem to nezkusná. Jsem přebíl zrovna. Ale však mám hned tady. Tak jsem to dořekl, byl tam, vole. Jo, no. Se prozradil tím, no. Tady je plná výbava pak. Přeskoč to, vole. Ti může vykoupit. Oh. Teď jsem jí dostal od někde zvenku. No ne, pojď dovnitř prvně pro zbraně asi. Víš odkáď? Já bych tam co klikat. Ale tady jsou také ještě penízky, štíky. Odkáď. A není u nás, ne? Jo, proto jsem ještě radši ani jednou nevylez na tu střechu tady. Hele, kára. Třicet devět metrů. Jo, budou na baráku možná. Jo, je na baráku. Down. Ty vole. Ještě tam jeden, jo, hned vedle. Dva. Tam jsou ještě. Další down. Jdu tam. Krejte to. Ty píči. Tak... Ne, nechoďme tam radši.
Tady autem jedou další. Jdou dovnitř. Jdou dovnitř dolů. Jdou dovnitř dolů. Tady to budou rašovat, jo, rašujou schody. Živo, živit hned zase. Rašo, u nás tam ty, z toho baráku, jo, možná. Já se vracím hned zpátky. Oh, jsou? Na tom baráku s kurveným. U nás, nahoře? Jo, ne, tam vedle, na tom baráku, jo. A ty jsi taky mrtvej. Ty vole, tak co jsem, vole? Tady mám 20 000, vole, utratím jenom za vás, kámo. Nákupčí. To není dobrý nápad tam padat teď, asi v tuhle chvíli vyjde. Zase dal na té střeše. Proto jsem radši nešel přes tu střechu. Další down na střeše, vole. Jdem už na tu střechu, jsou tam dva down, kámo. I'll kill confirmed. Jdem tam, tu střechu. Tam dva furt nahoře. Skočil dolů. Oba dva. On the move. Ty vole, zprava. Tak jdem zpátky na policejní. Ne, já to, stejně tady jsme vytažený a tam snipeři jsou tady na pravý straně a nevím kde, takže bych to stáhl, tam jsme měli dobrou pozici. Ty vás ze všech stran, jo, na střeše do píči, je tam na střeše u tebe Jensku. Pojď mě zkusit oživit, jestli na to. Jo. Je tam u tebe na střeše, no, Jensku. Kde seš do piče? Nahoře na střeše úplně. Je se bacha, tam je ten sniper. Ale hněj se radši. Dík. Jsou tam vzadu na střeše ty snipery. Down. Je tamhle, takhle, zatím, je tam zatím Minsku. Yes, přesně tam, nice. Já jdu za tebou. Já jdu na tu střechu pro žebříko. Ty vole, já jsem se těle, jak do piči. Hele, kde? Označuj. Kupte štíty někde, prosím. Já už nevím. Já už mám. Už. Už mám a jdu zpátky dovnitř. Jsi na střeše? Jdem tam. Kde je tam sám zatím asi. Jo,
Ale tam byl hit vpravo někde ty snipři, takhle jsme moc odkrytý, no, podle mě. Tak to vybereme a zase se když tak vrátíme. 31 metrů před náma někde. Když tak jsou tady všude gas masky, jo, kdybyste chtěli. Chtěli přičetlo, ne? Tamhle se ty fajtí týpci. Tamhle. Bez shieldu. Tamhle za tím autem je. Tamhle šel jak jeden týpek. Down, one shot, long shot, headshot, team war. Tamhle letěl další. Tamhle vyběhne. Tamhle jsou na hangárech, další dva. Bez štítu. Down jeden, vidím od někoho. Ode mě. Nice. Ještě tam byl jeden, ale doživovat ho asi. Ale se zkuste pohybovat, když míříte, protože se strašně pak taky lehce na hlavu. To úplně ta, proto dávám taky občas tolik hlav, ale náhodou. Jo, z hangáru nízko. Námhle zase jsou na hangárech nahoře. Down, down jeden, ten jak tam došel uprostřed a dejím bouře. Dejím. Já už tam běžím. Už tam jde taky bouře. Kloba. Jde bouře už, jo? Ej, je ty vole. Nine. Hezky triple kill, naschle. Jo. Já jdu dovnitř tady do baráku. To se dá projít ještě. Co? Tady jsou všude v tom baráku, ale tady vpravo se střílejí někde ty tři. Tady někde bylo. Tam budou za tu zíčkou, podle mě. Tady tu zíčku máme dobrou, kámo, tak když se lehneš, tak tě jdu vidět. Jo, je tam. Dostal hity. Oh. Ty taky, on taky. Sniper od někud, tamhle v tom letadle. Píči. Down letadle. Jsou tam dva. Možná tři. Jednal jsem. Jo, pojď, pojď, nice. Dobře. Ty vylazí 10 kilů, ty se nezdáš. Ticho buď teď, prosím, hlavně. Je sám, jo, týpek, ne, jsou dva. Právě někdy slyším kašel, tady. Jo, jeden má ten, self revive. Nice. Ale to je to, co jsem chtěl. Ale dost. No já, co si bude mít.
12 kg. Nice.